doprava železničního mostu Hanušovice. Tak toto vypadá uvnitř. Takhle to vypadá, když se to natře. Tady je další oprava mostu. Tak, pohled na lešení a to, co tady mají dělníci nachystané na opravu mostu. Takhle vypadá natřená opravená hruška. V pozadí je vidět ty mosty. Tak, tady vypadá už hotový most. Dávají se na něj koleje. Takhle pokračují práce na mostě. Pohled na mostky, opravený. Tak, hotový most. A druhý. Tak, a už se jezdí po novém mostě. Tak, lokomotiva nám běží z oblouku a jede na nově opravené mosty.